Milé služi, pojďme tam.
zahlas, jenž to volá na nás. Tahle všecko všudy jasno, vše se krásně cvítí, neobyčejný způsobem obloha se svítí. To musí něco znamenat, stát do domu hnát. Vzbudím svou chasu, aby tu krásu pozorovala a pak se mnou šla k Betlému, jak jsem slyšel z oblohy, když hlas vyšel. Bratři moji, vám zjistují, že jsem slyšel z nebe hlas, a to v tento noční čas, že se narodil světa Mesiáš. Aleluja!